borci, dneska je úterý. Jsem tady zase s Davey, jak jsme byli naposledy řídit Rolls Royce spolu. Tak dneska jsme tady a máme Mercedes S-Class, máme tady Urus a máme tady G-Wagon. A máme tady dneska nějaký focení, natáčení, takže to bude fire content snad. Tady mám klíče od Lamba, neskutečně go. Každému doporučuji, abyste si aspoň půjčili na chvíli nějaký, třeba na den, nějaký takový auto, protože takovou energii jsem teďka mega dlouho neměl, teďka úplně drive, to prostě viděl, ještě víc peníze, prostě potřebuju to, protože chci si teďka co nejdřív koupit Urus. Jsou tady dva fotografové, Davey, který tady bude natáčet, bro, make a movie, bro. Yes, sir. It's the Miami dream, man. It's the American dream. Glad you, we got you here. Thank How you bro. Feel about being in America? It's amazing, bro. You never know what's gonna happen because anything can happen anything. Here. It's like a video. Yeah, it's like a GTA 6 in real life, bro. Like we said. A máme tady nějakého dalšího fotografa přímo na fotky, no, kdyby byl asi natáčet. Pak budeme natáčet nějaký content my, protože jsme se actually dohodli, že budeme handlovat jejich sociální sítě, budeme dělat nějaký virální content s autama. Vidíme, co všechno se tady bude dít, borci. Krásný spot tady za NBA arenou, tady je basketová NBA arena, kde hraje Miami Heat, tady je hnedka voda, krásný spot na fotky, tam je marina. Teď si jdu užít auta, borci, takže pak ukážu, jak bude probíhat content tady. Takže jdu Davyho naučit, jak se používá Lambo, co jsem se dneska naučil, jo přesně, yeah. Exactly, let's get impressed. Teďka budu řídit ten S-Class, borci, jdem ještě na benzínku pro něco. Neskutečný, borci, neskutečný auto taky. To jsem ještě neřídil. Ready, you got the keys? Same box. It's this one smooth. It's like, yeah, it's crazy, right? Different. It's crazy. No, that was close. When he crossed, that was close, right? Damn. How you feeling, bro? Insane, borce, insane. Jdeme teďka umít ty auta, ať jsou ready na fotky, ať jsou hezky fotogenický ty auta. It's gonna be nicer than cleaning your own car. Yeah. I would clean this every other day, bro, if I had this. I see you put the Bluetooth on. Yeah, yeah. Did you? I tried, Takhle fungují myčky tady, OK? Tady svého osobního uklízeče na auta. Should I do the other side? Okay. Get used to it, man. Yeah. It's about to be our car soon. You see cars like this in Czech Republic? Barely, bro. Not barely. Here you see it on every corner, bro. Yeah, for sure. Staying beautiful, though. Já už jsem něco natáčet, kdy tady chystá, tady jsou chystaný i auta, je tady majitel aut s další fotografem a dvě holky, žena od něj a nějaká její kámoška. Myslím, že nemám kat a že nemám normální boty, mám na sobě ty Air Force, já to nevidím. Ale jo, vypadá to hezky. Krásný den dneska v Miami, neprší jak minule. Myslím, že ten McLaren, tady majitel všech těch aut a jeho žena. Úžasný auto všechny. Žívek. S-Class. Tam nám dojíždí Urus teďka, se kterým budeme natáčet to video, jak jsem říkal. Borci, našli jsme teďka delfíny. Teďka jsme viděli tam dva delfíny. Snad si ještě vynoří. Víme, jestli delfíny, right? Všechny auta, někam jedeme, všichni se jdeme někam projet. Vůbec nevím kam, budu sledovat auto, co přede mnou je S-Class. A za mnou je McLaren. A G-Wag. Takže budu následovat auto přede mnou a někam se hezky projedem. To potřebuji ještě natankovat tady. A tam je McLaren, borci. Looking sweet. Ale crazy. The fuck, borci? Crazy, co ten týpek dělá. To je tak úžasný, co jde tady řídit ty auta. Ten Urus se mi fakt líbí, takže si asi dám jako dolů do příští rok spolu. Ale je to fucking S-Class. Uvidíme, že jsem vůbec nedá porovnat, takže musím
si vymyslet ještě, jak to udělám. Určitě bude na mým vision boardu, bude ten Urus. Budu muset mít tolik peněz, mít tolik aut, kolik budu, nebo všechny ty auty, které budu chtít. A obměňovat je. Je to fakt zábavný, protože já musím se víc naučit o autech. Zjistit se víc trošku, ale myslím si, že mě k tomu hodně pomůže. Fakt jsem časný, ne? Myslím, že to bude třeba na hoďku na dvě, ale už jezdíme tak 6 hodin. Já budu borci tohle na to NBA arena jsme byli. Všichni jsme na střeše. Všichni na to zaparkovaný. Tady je to nízký, vole, je to fakt hodně nízký. Když jsem tam seděl, tak vlastně se nemohl postavit pak. Nebo se tam skoro. Ještě natáčíme. Hodím nějaký update, za chvíli už pojedu domů. Ta obloha je prostě nádherná tady. Prostě. Zápasím se tady v Miami. Nádhera. When are we getting kind of like 2024? Already January? Yeah, already. For real? 2024, borci. To bude největší rok mýho života. A každý rok bude větší, ale 2024 teďka bude největší rok mýho života. 2023 byl úžasný, nebo je pořád úžasný, prostě dělou se pořád skvělý věci. Skvělý věci se ještě budou dít teďka tenhle rok, těch posledních pár dní tohohle roku. 19, takže ještě posledních 12 dní tohohle roku. Se budou dít skvělý věci, ale 2024 bude ještě víc insane, ale prostě jsem vděčný za všechno, co se mi v životě děje. A je to krásný ukončení tady tohohle roku v Miami. Připadám si, že bych teďka slavil tady nový rok tady tím, ale ukončíme rok actually v Česku. Budou teďka nový edity na videa, úžasný úplně. Videa budou fungovat, content budeme pušovat ještě víc, bude víc zajímavého contentu s autem a budu dělat content s autem. Tak bude, což tady ukončujeme, pojedeme domů. Nádherný, hezký spot na dates, takže třeba tady bude nějaký dates, budou se vzít nějaký lepší auto. Ale byl to skvělý den, stálo to za to a natočili jsme toho fakt hodně. Tak na to, že to je v poslední chvíli před letem Miami, tak užít si takový den s automa a takový krásný výhled je prostě neskutečný. Like, what does it look like? Green GTA 6. Green GTA 6.